Čau, já vás zdravím u dalšího videa a dneska to bude video. Bude to video takový varování, prostě povídání, co jsem dneska dělala, ale hlavně to varování. Určitě už jste viděli na Facebooku nebo někde možně, že vlastně teď jsou ty podvodníci z toho Alžírska a ještě nevím odkud, že jako prozvánějí a pak vyvoláte zpátky a nevím, teda já jsem to nečetla moc ten článek, co se stane, ale jsou to prostě nějaký podvodníci. A mně se to právě stalo, mně se tam ukázalo, že je to Alžírsko a začíná to buď plus 213 nebo plus 215 a na Facebooku bylo ještě jiný, to ten začátek, jo. Ale prostě to poznáte, že je to taky neobvyklý číslo, že jo, my máme plus 420. Jo, takže kdyby vám někdo takový volal, tak nevolejte zpátky. Ještě vám chci říct, co se mi stalo. Tuhle mi žádá o přátelství František Šlapák. To je vlastně ta pivní legenda od nás, od Rainerů. A říkám, že byste mi vymazal, že mi znova žádá, to je divný, no ale tak prostě fandu si přidám. Jsem se ho přidala a za chvíli mi píše na Messenger. Ahoj, pošli mi telefonní číslo. No a já jsem si myslela, že bude u Rainerů nějaká hvězda, že mi to chce dát vědět, že mi chce zavolat. Tak mu pošlu číslo a najednou mi píše, přišla ti SMS a v tom mi pípla SMSka a tam bylo jako, bylo to z čísla 3457 a něco, že nenechte někoho, aby vám vlesla, možná jak tam přesně bylo, na účet a blabla a nějaký placení vaší faktury, nevím, 1350 korun, je tenhle ten kód, váš T-Mobile. Tak vám to je divný, nevím, že platím jinou částku. A furt pošli mi to heslo. Spěchám, pak vysvětlím. To heslo, říkám, to je divný. Tak jsem si vlezla na Facebook na František Šlapák a on má ten pravej František Šlapák, má František Šlapák. A tohle bylo František Šlapák. Tak mu píšu, ty ale nejsi fanda. A on zase rychle to heslo, pak vysvětlím. Takže jsem to zablokovala, odstranila, odmazala. Takže na tohle si taky dávejte pozor. A protože dneska to je šílence, to za dobu, za zemi, za lidi, prostě hnus, jenom podvody, násilí, lidi jsou hnusní, prostě je mi z toho nablití. No a to, když už tak vám řeknu, co se mi dneska stalo, jeli jsme do Protivína, byl tam Sebastian, Ondra ho poslouchá, tak jsem myslela, že se s ním vyfotíme, ale že jo, mám berle, bolí mi noha jak blázen, nevydržím tam, takže lístek v žádném případě schovat nebudu kvůli fotce, to by bylo vlastně 500 korun. Tak je tam, prosím, jestli na 5 minut nás tam nepustí. Sebastian o tom věděl, jenže samozřejmě k nám nešel, protože byl tam fanoušci, že jo, nebyl čas, připravoval se na koncert. Produkce zkázala, že mi tam můžou pustit, ale od té produkce tam nikdo nešel, protože neměli čas. Tak se jdu ptát těm lízkům, jestli, když jim tam nechám občanku, jestli můžu na 5 minut dovnitř. Ne, volali produkční. Ne, ne, ne. Prostě vidí, že mám tu nohu, jo, oteklo už jak prase, už mi to i bolelo, že jo, když jsem tam stála. Prostě lidi jsou neochotní, prostě fakt hnus, hnus. Takže docela jsem byla nasraná i jako docela, jo. Proto, jinak by si člověk ten lístek i koupil, šel by tam, že jo. Ale jako nebudu tam stát na noze, která prostě mám, no, prostě hnus. Teď jsme byli u Kačenky na chatě, grilovali jsme hermelín a krkovičku, bylo to luxusní a prostě mě se ten otok stáhnul z kolene do kotníku a bolí mi to a teď tady si opírám toho utěrku, mám v tom taky ten gel chladicí a než se to uvidíte, když vám to ukážu takhle, teď jsem se to chladila, takže mi to už trošku, a mám nohu nahoře, takže mi to už jako vesplasklo, ale než si to uvidíte, takhle ten kotník, tady mám kotník vidět, že jo, a než si to dávám dobře. Jo, prostě, no a s tímhle běžte někam na festiák, že jo, no. To mi jakýž to je, že dneska bych jela na Švihov, na Majka Spirito, ach jo. No, a ještě jste mi tuhle se někdo ptal, jak točím ty videa, kolikrát to střihám, nebo já nestřihám. Ani, já to točím na ostro, já si to neskouším, já teďkon jedu, tak jedu, buď proto taky se kolikrát přeřeknu a tak.
Mně osobně se třeba líbí, jak dělají ty kluci, ty youtubeři, ty videa, že do toho dají ten obrázek, nebo nějakou písničku, nebo fotku, nebo malůvku, to je super, jo, ale já to neumím, nemám to program, neumím to, takže to nedělám. A zase plno vás spíše, že jsem jako originální, že se vám to líbí, než ty různý moderní ty, za to jsem moc ráda, to vám taky děkuju. Jo, takže já točím na ostro. Já prostě na poprvý, no. A buď to vyjde, nevyjde, líbí se, nelíbí se. Jo, takže to je takhle ta odpověď. A teďkom si dám ještě ten led zas na tu nohu. A u mě jsou nejhorší ty schody, že bydlíme třetím patře a bez výtahu. No, ta noha je bambule, to je hrozně. No, takže to byl takový dneska vlastně můj den, že jsem konečně vypadla ven chvíli. A chtěla jsem vám říct, jo, ty telefony, hlavně to nevolejte zpátky a kontrolujte si, když takhle vám někdo znova dá přátelství a přijde vám pak se číslo, SMSka, nic nikomu neposílejte. To hnus, co se tady v té zemi děje, opravdu hnus. Fialovej velebnost. Tak jo, mějte se krásně, díky, že koukáte. A zase nějaký kecání vymyslím, protože teďko nevařím. Já musím počkat až na toho, to už jsem říkala minule, budeme dělat třeba svíčkovou, aby to bylo jako speciál, ten stý díl u Ejka v kuchyni. Takže teď sem budu dávat spíš takovýhle kravinky. Tak jo, tak pa, mějte se krásně a čau.